Ahoj všichni, nemám moc času a tak jdu rovnou k věci. Proč jsem se rozhodla natočit tohle video? Důvody jsou dva. Za prvé, youtuberem se dneska může stát každý imbecil a tak jsem si řekla, proč to taky aspoň neskusit. Za druhé, v dnešní době každý podléhá ohromnému stresu. Já mám se stresem veliké zkušenosti a tak jsem si řekla, že se s vámi podělím o 3 jednoduché tipy, jak stresu nepodléhat. Ponořme se do toho. Rada číslo 1. Věnujte se řízení. Já si teď dělám řidičák a zjistila jsem, že je to úžasně relaxační. Pokud však nemáte možnost řídit auto, můžete si to aspoň představovat. To taky dělám já, když zrovna neřídím auto. Rada číslo 2. Věnujte se cvičení nebo józe. To je taky úžasně relaxační. Hlavně si nepořizujte kočku. Rada číslo 3. Naučte se hrát na nějaký hudební nástroj. To je snad úplně nejvíc relaxační. Třeba na kytaru. U stánku na levnou krásu. Nebo na housle. Nebo na příčnou flétnu. Nebo jen tak na tušky. Nebo se prostě naučte zpívat. And I will always love you. Doufám, že vám moje rady pomůžou.